Takže top end, tančící turbína, jakože nejlepší výsledek možná. Jo, jako vypadlo ložisko. Samozřejmě, součas stane, že se tady ložističko vyštráhne, na to ale máme systémové lepidlo. Prodávají strašné věci. Super. To je tady jistý riziko, že se zletím kuličky, nebo ložisko. Což by bylo špatně samozřejmě. Tady to taky zakápneme. Zajímavé je to, když se roztočí právě. A když tam ještě to lepidlo je nestuhlý, tak to udělá ty vlákínka, super vlákínka. Vlákínka, super vlákínka. Je to zvláštní, jakým způsobem člověk si může určit, že dospěje k nějakému výsledku. Nebo respektive to. To něčím zatížím teda nakonec. Je to v záběru. Vlastně to, že to je dobře, se pozná podle toho, jak to je dovotáček. Dovotáček, který je úplně výborně. Nevím, jestli to bude stuhlý. Že bych to osolil. No, dobrý výsledek. Čáry, máry, pokud čáry, fuk. A takhle vypadáme. Wow.